památku na ty 4 roky vlastně jsem tak tobě tak nějak cítil. Vlastně, kdybych to vyjádřil větou, tak asi nad tebou mi zůstává rozum i čurák vták. A vlastně, když tak nějak měl říct slušně, tak šokovala mě a zároveň mě zrušovala. Vox populi. Že jsme měli dobrou třídu. Jako jsme se dali tak dohromady vůbec všichni, jo. Váro, ty nemůžeš chodit, my tady natáčíme. Dali jsme se tak dohromady, jak je to docela tak dobrý, no. Teď ten maturák přijde, no tak možná něco po maturáku bude, no. No, tak. Jako to je všechno. Ale to s těma hasákama je dobrý, teda s těma No, to bude asi tak všechno. Dobrý. Jste mi podržet dveře, hele. Tak asi. No. Tak sem si chodíme pro svačiny. Každý den. Pro jeden rok. Když máme velký odnos, tak si koupíme i hamburgera. To není moc často. Já to tam, že jsem ještě neviděla. Na kraji. Jinak jsem spokojený s tímto krámkem. Já to bych se dala. Zase já, jo, tak. Já si říkám, že jsi dobré, ale to, už to nechci. Dobrý den. Vyjdete tam. Děkuji.